nejlepšího cyklisty světa. Neskutečně to zvládá Arnaud Dély, tady se to na chvilku srovná. Arnaud Dély si možná na chvilku oklepne, tohle trošku frustrující, určitě nebude střídat, navíc má za sebou dva týmové kolegy, pro Lotto Destiny je to neuvěřitelně dobře rozehrané. Tohle může být opravdu velká převaha týmu Lotto Destiny, teď dělají to nejlepší, co mohou. A letí pryč. A dostávají pod tlak tady Pogačara. I Arnaud Dély tohle dokonale viděl, on si ho tam krásně přidržel u té levé strany silnice, pak mu tam dokonce trošku vjel i do cesty. Všechno tedy ale v rámci pravidel a udělal to velmi dobře. Tady Pogačar na to ale reaguje. No, Pogačar je prostě těžký soupeř. Přesto ale proti třem. Profesionální cyklistice vyhrát, to už je opravdu velký rozdíl na výkon. Maxime van Gils, Arnaud Dély, myslím, že tam je Sebastian Grignard, nejsem si tím úplně jistý, ale proti téhle přesile to bude mít těžké Pogačar. Uvidíme, co se tam ještě přiřítí ze zadu. Tam ta mezera není velká, jede tam třeba Michael Matthews teď na velmi dobrých pozicích. Také je tam Vinny Grma, také není úplně daleko. Tam jede Skuinč a podle mě má v háku ještě také Paula Lapeyru a právě Michael Matthews. Poslední kilometr je to táhle stoupání. Závodníci týmu Lotto Destiny to mají dokonale rozehrané. Už tady tam jsou dva na Tadeje Pogačara, Maxime van Gils teď vlastně zajistí pozici do sprintu Arnauda Délyho a ten by měl porazit Tadeje Pogačara v dojezdu. Uvidíme, kolik má ještě sil, ale Arnaud Dély na to hodně netváří, ale tohle jsou pořád pozice, ve kterých dokáže vítězit belgický šampion. Ale ze zadu se přiřítí další závodníci, tam to je snad Coquard z Cofidisu. Myslím, že to je Izagirre, který teďka tam letí do toho háku a veze ale sebou i Michaela Matthewse, také Paula Lapeyru. Spoustu lidí tam je. No tak uvidíme, jestli se to Arnaud Dély mu teďka nevymstí, protože tam musel nechat hodně sil, máš pravdu, je to Izagirre a bude se znovu sprintovat z velmi početné skupiny o vítězství na Grand Prix Quebec. Jan Girmay tam je na té levé straně toho pelotonu, také Nielsen Paulos je tam v háku ještě za tým Education First a snaží se tam celá ta levá strana dostat na lepší pozice. Arnaud Dély už je tam přivřený a s Pogačarem mají mnohem menší rychlost než třeba Michael Matthews, který otvírá ten sprint o vítězství. Michael Matthews útočí na své třetí vítězství na Grand Prix Quebec. Do cíle stále zbývá 150 metrů, ale pozor na Tiše Benota, který v tom stoupání má stále ještě dostatek sil. Michael Matthews ale za sebe ještě vydoluje ty síly a Michael Matthews by mohl vyhrát po třetí. Ano, je to tak. Michael Matthews se stává vítězem po třetí a zvládl to tedy dokonale s chladnou hlavou.